Ze v šoku. A nic. Ne, já se ještě ne. Nic se neděje? Tomáš vede nějaký. Přítomní snoubenci pan Tomáš Exler a slečna Michala Dolejšová požádali o uzavření občanského sňatku. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení Exlerová. Prohlásili, že jim není známá žádná okolnost, která by bránila uzavření jejich manželství, že znají navzájem svůj zdravotní stav a že zvážili úpravu budoucích majetkových vztahů, uspořádání budoucího bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Splňují tedy všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství. Žádám vás proto, abyste přistoupil k provedení svatebního obřadu. Děkuji vám. Vážení snoubenci, vítám vás srdečně v prostorách úřadu městského obvodu Plzeň 1. Přicházíte dnes jistě po zraném uvážení, abyste před zástupci úřadu, rodiči, svými svědky a přítomnými hosty vyslovili souhlas s uzavřením manželství. Dříve než od vás přijmu vzájemné slavnostní prohlášení, dovolte mi, abych několika slovy zdůraznil vážnost kroku, který dnes podnikáte. Manželský svazek, do kterého vstupujete, bude od dnešního dne vázat všechna vaše počínání a vést další vaše společné kroky. Láska je hlavní pouze manželství. Snažte se proto, aby vám nevymizela v každodenním sklonu života, ale naopak, aby vám byl oporou pro všechny dny příští. Život sám bohužel nepřináší jen radosti a slasti, ale často i překážky a nástrahy. Věřte prosím, že jen upřímný cit, vzájemná důvěra a porozumění vám budoucnu pomohou překonat nejedno úskalí života. Manželství je dobrovolné, trvalé a rizí společenství muže a ženy. Je základem rodiny, slouží především všem jejím členům, ale i základním kamenem celého lidského společenství. Instituce manželství stojí pod ochranou státu i ústavy a naše demokratické zákony vám zaručují úplnou vzájemnou rovnoprávnost. Vaše manželství bude jen tehdy šťastné,
bude-li naplněno upřímnou láskou, vzájemnou důvěrou a hlubokým porozuměním. Kdyby se snad přece jen v budoucnu přes vaši veškerou snahu vyskytla nedorozumění, kdyby se vám zdálo, že vaše spokojenost a manželské štěstí mizí, tehdy vzpomeňte na dnešní den, kdy jste si dobrovolně a pro celý život slíbili věrnost a lásku. Snažte se zapomenout na vše, co vás dělí, pokuste se o usmíření a poznáte sami, že sebeostřejší slovo není nic v porovnání se společně prožitou chvilkou štěstí. Věřím však, že vaše manželství bude šťastné a spokojené a že překážky, které vám život postaví do cesty, dokážete ruku v ruce šťastně překonat. Žádám přítomné hosta, aby povstali. A nyní mi dovolte, abych od vás přijal souhlas s uzavřením manželství. Táži se vás, pane ženichu, za dobrovolně vstupujete ve svazek manželský se zde přítomnou nevěstou? Aha. Děkuji vám. Táži se vás, slečno nevěsto, zda i vy dobrovolně vstupujete ve svazek manželský se zde přítomným ženichem? Ano. Děkuji vám. Jelikož jste splnili všechny podmínky, které ukládá český právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. A nyní si prosím na znamení dnešního dne vyměňte smluvní prstínky a dejte první manželské políbení. Že další nejde. Já vám přeju, abyste dodržovali tu
tu smlouvu o neútočení. Jasně, to bude. Můžu vám všechno klape, všechny spolu a jsem velvyslanec za starý Míšo, tady máte přáníčko, jsem vás mám od těch strašně moc úřad. No, skoro.